21.22, to je aktuální čas tady u nás ve studiu a možná i vlastně všude jinde, když nad tím tak přemýšlím. Nicméně stále jsme s kapelou Anacreon a právě teď si budeme povídat o tom, jaký jsou vlastně plány na příští rok. No, tak naše plány, já bych chtěla ještě zmínit vůbec k té naší nové desce, že naše kapela se snaží, aby jsme nebyli v určitém stylu, jakoby. Spousta kapel má jednu písničku jako druhou, jenom jinak otextovanou a jinak melodickou linku, ale musím říct, že my se snažíme prostě, aby každá písnička byla jiná, takže některá je víc metalovější, některá je víc melodičtější, některá je trošku třeba baladová, některá rocková, takže o tohle my se snažíme. O co se budeme snažit, což je důležitý, a to bych tak řekla, že se budeme snažit ještě teď, nebo příští měsíc, je to, že bychom chtěli, aby videoklip náš nový, už singlu Není kam stárnout, se dostal do očka. A taky na televizi Rebel, kde jsme si dokonce sami zjistili tento týden od fanoušků, že tam hrajou naši Černou vdovu, náš videoklip Černá vdova, což nás tak jako překvapilo, protože jsme o tom ani nevěděli pořádně. No a jinak takhle, no, snažíme se psát různým pořadatelům, nabízet jim naši hudbu, protože bychom rádi jeli nějaký festival, nějaký větší. Takže se určitě budeme snažit i o nějaký soutěže, prostě co se týká jenom festivalu příští rok. No určitě bychom byli rádi, kdyby se nás chytnul nějaký manažer, protože bychom potřebovali trošku ještě popohnat k tomu, aby jsme o to víc makali, protože manažer si myslím, že když přijde do kapely, tak tam udělá takový čurbes, no, že ta kapela někdy víc to začne lepšímu, makat. Někdy je to k horšímu, určitě, záleží. Určitě. No, takže. Určitě. Pak se bavíme taky o tom, že bychom chtěli, aby naše CDčko vydat u nějakého vydavatelství, takže těžko říct, jestli nás někdo veme, ale chtěli bychom zase samozřejmě za nějakých určitých podmínek, protože zase nechceme se k někomu připsat a upsat a pak dělat to, co nás nebaví. No a tak nějak teď se snažíme o to získat taky nějaký sponzoringy, protože bychom chtěli udělat show, včetně nějakých světel a tak dál. To připravujeme. No a momentálně se taky snažíme o to nějak vypadat na pódiu, takže se snažíme o nějakou image, ale tak, aby to každému bylo příjemný z nás, aby to bylo trošku v našem stylu. Jasně. No a taky jsme si sehnali choreografa. Teda ale toho je, to je nálož pořádná. Který se nám bude věnovat, aby jsme se tam uměli hejbat na pódiu, protože občas ještě mám umět třeba zrovna připomínky takový, že se hejbu tak trošku popově, což takhle není dobře. Jo, takže o to se snažím. No a jinak my tři zpíváme všichni, takže se snažíme o to, říkám, aby to bylo vokálnější. Děláme si třeba hoďku, když máme zkoušku, tak si děláme hoďku vyloženě zpěvu, aby jsme ladili, protože zpíváme trojhlasně, třeba některé určitý refrény a tak. Jasně. No, takže se snažíme o nějakou jak to říct, prostě techniku to zpěvu. Jasně. No, takže tak. Je to krásné a velmi inspirativní. Myslím si, že to v naší kapele zavedu